Ve čtvrtek 19. září 2019 hlavní město uzavřelo prostory pod bývalým Stalinovým pomníkem v Letenských sadech. Bylo podezření na špatnou statiku podzemní železobetonové konstrukce. Zátěžové zkoušky však ukázaly, že podstavec bývalé sochy je stabilní a může být opět po zpevnění betonových podpěr zpřístupněn. Spolek Postberum v minulosti v nich instaloval výstavu o krutostech komunistické strany páchaných na občanech mezi roky 1948 až 1989. Výstavu shlédlo na 33 tisíc lidí. V odborných kruzích architektů a historiků převládá názor, že prostory by měly po rekonstrukci i nadále sloužit výstavě o násilí komunistického režimu a varování před jeho útlakem. Tak proč muzeum totalitních režimů pod Stalinovým pomníkem? Já si myslím, že ten pomník je jakýmsi traumatem. Ten už tady sice není, ale je pod ním prostor, který sice působí syrově, ale je pro takový účel přímo ideální. Kdo tam někdy byl, třeba v průběhu loňského roku, tam byla velmi zajímavá expozice, tak to mohl poznat na vlastní kůži. S tímto návrhem starosta městské části Prahy 7 Jan Čižinský nesouhlasí. Nejedná se o žádnou stavbu, nejedná se o nějakou nadzemní stavbu, jedná se o podzemní stavbu, tam není žádná podlaha, tam je čistě jenom betonový skelet. Jakákoliv budova tam buď to by vyžadovala zboření všeho a postavení nových konstrukcí, anebo vlastně stavění lodě v lahvi. To znamená neuvěřitelně drahý proces. Rekonstrukce, které starosta zmiňuje, by byly v rozporu s atmosférou doby, kterou prostor ve svém surovém stavu vyvolává. Konec konců teď ten prostor stejně musí být rekonstruován. To bude stát dost peněz a bylo by škoda ho zase potom zavřít, protože kdo se dostal někdy dovnitř, tak ví, jak to působí. Důvodem starostova nesouhlasu pro zřízení muzea je i tvrzení o neúměrném zatížení dopravy do těchto míst. Muzeum paměti 20. století v Letenských sadech by bylo hrubou chybou, protože bychom tím velmi Letenské sady poškodili. Každé muzeum vyžaduje přísun exponátů, přísun občerstvení. Samozřejmě je potřeba, aby k tomu muzeu mohli zajet seniori, lidé s postižením. To znamená, ty Letenské sady bychom tím nevratně poškodili. Tento názor se jeví jako nelogický. Zakladatelé společnosti Continental OPS, noční starosta Prahy Jan Štern a radní pro dopravu Prahy 1 pan David Skála umístnili do těchto prostor bar s možností konzumace alkoholu. Provoz zajišťují jimi založené další firmy Continental a syn a Continental a dcera, které potřebná povolení k prodeji mají. Z toho vyplývá doplňování nápojů i dovoz zvukových aparatur a tím opakované a neúměrné zatěžování dopravy. Muzeum je živá organizace. Muzeum není něco, kam se přiveze exponát a 100 let se na to nesahne. To muzeum by samozřejmě znamenalo hlavně přísun lidí a materiálu. To má takhle každé muzeum a úspěšné muzeum musí být plné lidí, jinak to není úspěšné muzeum. Pokud chceme muzeum na tom místě bývalého Stalinova pomníku, tak chceme poškodit Letenské sady a současně, kdo chce muzeum tam v těch místech, tak současně říká, že žádné muzeum nechce, protože je to technicky, ekonomicky téměř nerealizovatelné, a rozhodně to není realizovatelné v horizontu 10-15 let. Já se domnívám, že je to místo, které je velmi dobře dostupné. Můžete tam vystoupat po schodišti od Vltavy, ale můžete tam taky přijet tramvají, můžete přijet autem a zaparkovat na nedalekém parkovišti pod Letenskou plání. Z těchto důvodů si myslím, že to je ideální a dokonce to vlastně může vytvořit jakýsi Museum Mile, myslím, že pan starosta Čižinský o tom taky kdysi mluvil, to znamená jakési propojení Pražského hradu a řekněme výstaviště, kde jsou různé kulturní atrakce
jako je třeba Národní technické, Národní zemědělské muzeum, Veletržní palác, a myslím si, že tohle by bylo prostě ideální místo. V případě, že by zde i nadále docházelo k prodeji tvrdého alkoholu, příležitostnému užívání omamných látek při hudebních produkcích, což pramení téměř s jistotou, dokazuje, že prostředí pro podobné kulturní využití v tomto místě vhodné není. Takové podniky vyžadují blízkost pravidelného dozoru z důvodu prevence, aby se vyřadil vznik násilí nebo něčeho horšího. Naopak návrh na využití prostor pro muzeum se jeví jako ideální, protože po návštěvě výstavy chmurného a tragického komunistického období českých dějin se návštěvníkovi i při odchodu nabídne historické panorama našeho hlavního města možnost volně vydechnout svědomím, že komunistické jho a násilí jsou už jenom v muzeu.